Zvyšování úrokových sazeb, právě ty byly několikrát v poslední době zvýšeny a guvernér České národní banky nevylučuje, že tomu tak může být i v budoucnu. Uvádí se, že naposledy takto rychle rostly před krizí. Máme se obávat něčeho takového? A co ono zvyšování úrokových sazeb znamená? Jaké důsledky jsou pro ekonomiku? Jaké důsledky jsou pro každého z nás? I to budou otázky dnešní rozhovoru Ekofinu. A já vítám ve studiu pana inženýra Jiřího Rusnoka, guvernéra České národní banky. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. My jsme rádi, že jste přišel. Pane guvernére, takže vy nevylučujete, že úrokové sazby budou dále růst? Máme se obávat? Já to nevylučuji. To nemůže vyloučit žádný centrální bankéř v ekonomice, která velmi solidně roste, která pravděpodobně podle odhadu, samozřejmě 100% to budeme vidět bohužel až ex post, je mírně nad svým potenciálem, to je nad stavem, kdy může dále růst, aniž by vznikaly nějaké jiné nerovnováhy v ekonomice, jako v oblasti trhu práce, zahraničního obchodu a tak dále. V ekonomice, ve které máme inflaci, která je nad cílem centrální banky, která, jak známo, cíluje 2%. Tu 2% inflaci, kterou považujeme my za, a obecně je to světový jaksi standard, za jakousi cenovou stabilitu. A v ekonomice, ve které poměrně silně rostou ceny nemovitostí, případně některých dalších aktiv, ve které rostou mimořádně rychlé mzdy, tak v takové ekonomice je normální, když úrokové sazby míří někam k té takzvané neutrální úrovni. Ta neutrální úroveň je taková, která ekonomiku ani nepovzbuzuje jakoby uměle, což někdy děláme, když je třeba ekonomika v recesi, tak děláme takovou měnovou politiku, aby sazby byly co nejnižší. A vyplácelo se tím pádem půjčovat? A vyplácelo se půjčovat, investovat a tak dále. A nebo naopak ani tu ekonomiku nějak dramaticky nechladí, nebrzdí, což se zase děje někdy, pokud už to přehřátí překročí nějakou míru přijatelného prostě stavu a potom se používají třeba někdy, u nás už to není asi běžné, ale v některých zemích se s tím stále můžeme setkat, extrémně vysoké úrokové sazby. Tak my nejsme v takové situaci, my máme stále nízké úrokové sazby s ohledem na ten stav té ekonomiky mírně pod tou neutrální úrovní. Řekněme, že za tu neutrální úroveň obecně je považován stav, kdy by ty výnosy z těch nejméně rizikových aktiv měly mít zhruba 1% reálný výnos. No a pokud k tomu připočteme zhruba 2% inflaci, tak by ty úrokové sazby nominální měly být někde blízko 3%. My dneska tu naši základní sazbu máme na 1,75, tak řekněme, že samozřejmě ty komerční sazby, které se od toho odvíjejí na bankovním trhu, jsou někde o něco výš, po nějakých 20 bodů nebo 25, někde kolem 2%. Tak ještě pořád tam určitý prostor na ten stav toho normální úrovně chybí. Takže pokud by vývoj ekonomiky postupoval tak jako doposud a tak by se ty další zvýšení sazeb daly v budoucnu očekávat, ale nebude to určitě tak rychlé, jak to bylo v tom pomalu končícím roce. Vy jste zmiňoval stav ekonomiky a důsledky v rámci úvah a konkrétních samozřejmě čísel pro úrokové sazby. Nevidíte pohledem ekonoma? Máte za sebou několikaletou dráhu, jak ministerskou, tak také předsedy vlády, že je jistým rizikem pro ekonomiku nezaměstnanost kolem 2%? Určitě. Určitě ta extrémně nízká nezaměstnanost je pro nás jedním z těch projevů toho přehřívání té ekonomiky. U nás se to projevuje
nejsilněji právě na tom trhu práce. Ten stav není jaksi úplně normální. My vlastně máme plnou zaměstnanost. Kdokoliv, kdo chce pracovat a může pracovat. A o to víc jsou vyšponované ceny prodeje výrobků, služeb a další. O to víc to tlačí zejména na mzdy, protože vlastně podniky se musí v zásadě ucházet o zaměstnance. Přeplácet. A musí přeplácet, přesně tak. Je to nedostatkový zdroj, a když je něco nedostatkové, tak cena toho roste. A to má své hranice, kdy to ještě, jak si ta ekonomika je schopná absorbovat, a my už jsme pomalu nad tou hranicí. A i to je jeden z důvodů, proč jisté ochlazování té ekonomiky i přes úrokové sazby je na místě. Když zmiňujete ochlazování ekonomiky, tak několik také počinů České národní banky směřovaly v rámci ochlazování směrem k hypotečním úvěrům. Ano. Bylo to několik kroků, které jste doporučovali bankám pohybujícím se v tomto prostředí. Kritici tehdy zmiňovali, že tím se sníží dostupnost lidí pořídit si vlastnické bydlení, že to samozřejmě vede i k nárůstu nájmu, především v Praze a další velkých městech. Vy dnes máte ve sněmovně legislativní návrh, který by měl zákonem posilovat pravomoci České národní banky. Jakou dáváte šanci tomuto návrhu zákona a jak vidíte zpětně opatření, které jste vůči hypotečním úvěrům přijali? Ano, tak začněme tím zákonem. On bohužel ještě není ve sněmovně. On už ve sněmovně byl v té původní podobě. A teď se vrátil, zase přijde. Před minulými volbami. Teď je vlastně někde čeká v čekárně na projednání ve vládě. My sami nemůžeme předkládat zákony, tu pravomoc už nemáme delší dobu. Litujete toho? Chtěl byste předkládat? Ne, nelituju toho, takhle je to asi systémově správné. My jsme této poloze strážce finanční stability a řekněme zdravého finančního trhu a je dobře, že zákony nám jaksi primárně píše a předkládá ministerstvo financí, ale samozřejmě proto je zase tu odbornou znalost z toho praktického používání těch zákonů máme my jako ten dohledový orgán, tak to děláme společně, čili je to společný návrh. Ten je zatím ve vládě ještě nebyl projednán, projevují se nějaké poměrně silné obavy na vládní straně, jakési politické citlivosti toho zákona, pro mě se přiznám dost takhle, jako bývalý politik jim trochu rozumím, jako dovolím si říci národospodář, a řekněme v tuto chvíli centrální bankéř jim příliš nerozumím, protože oni skutečně nemají za úkol nic jiného, než posílit jaksi sílu a rejstřík, repertoár instrumentů, které má centrální banka k dispozici k tomu, aby plnila svoji roli strážce finanční stability. Jeden z klíčových úkolů České národní banky. Ano, vedle cenové stability, ano. Ta finanční stabilita je trošku samozřejmě takový pojem asi odtažitý od běžného života, ale nejde o nic jiného, než o to, abychom my tady dělali takové kroky v této oblasti, které zaručí, že naše banky zejména a celý finanční trh bude odolný i šokům, které nutně v cyklické tržní ekonomice čas od času přijdou, zvláště v malé otevřené ekonomice, jako jsme my. A aby mohly být ty... A proč to je důležité? Je to důležité z jednoduchého důvodu. Protože pokud by nám začaly jaksi kolabovat banky... Tak bychom to zase, pane inženýre, zaplatili, tak jak už několikrát v naší historii. Bez ohledu na to, že dnes tedy formálně máme tady novou legislativu evropskou, která říká, ne, už nikdy více, to nebudou platit daňoví poplatníci. Obávám Žádná politická se, reprezentace by si to nedovolila. Že realita je potom mnohem tvrdší, když přijde na lámání chleba, ale to je přesně situace, do které se nechceme a nesmíme dostat. A abychom se do ně nedostali, tak musíme prostě
tlumit trochu rizikový apetit bank, které samozřejmě vidí spíš ty krátkodobé obchodní cíle, než to, že by si mohli případně nabrat příliš mnoho rizik, které potom v té špatné době by nezvládali. Takže to je smysl těch opatření. My necílíme na obyvatelstvo. Nás to mrzí, že to má nějaké, samozřejmě, že to má nějaké vedlejší účinky. Ono, když... Tak možná by vás mohlo mrzet víc, kdyby bylo o to více lidí v exekuci a všichni ano. bychom zaplatili ztráty bank? Přesně tak. To je to hlavní, čím jsme vedeni, ten dlouhodobý veřejný zájem. Máte zpětnou vazbu, do jaké míry bankovní domy vašich doporučení o zpřísnění hypoték, když to takto zjednoduším, do jaké míry to akceptují, berou vážně a chovají se podle toho? My máme určitou evidenci solidní na to původní opatření, to bylo jenom to jedno, to LTV, čili hodnota nemovitosti a výše úvěru. Přesně tak, protože to už je delší dobu v praxi. Ta nová opatření, která se týkají spíše míry zadlužení těch výše příjmu a dluhu, tak ty jsou nová, začala platit vlastně od října, tam ta data ještě nemáme a určitě ne spolehlivá. De facto budeme mít taková jako solidní data někdy za půl roku, spíš za rok, kdy proběhne celý ten cyklus jednoletý. Banky v zásadě, vycházím z toho prvního doporučení, ta naše doporučení respektují, i když vždycky se zpožděním a ne úplně dokonalé, je to prostě doporučení a my máme jen omezené možnosti to nějak dramaticky vymáhat, ale samozřejmě je to v nějaké rozumné míře, ta disciplína tam je. Uvidíme samozřejmě, jak to bude s těmito novými opatřeními, ale díky tomu, že ČNB je současně také dohledovou autoritou nad finančním trhem. Tak by vás mohli brát vážně. Tak nás berou samozřejmě vážně. Na posledním jednání bankovní rady, obměněné částečně s novými členy, jste probírali, aktualizovali zprávu o bankovní stabilitě. Ty konkrétní výstupy z toho ještě nejsou zveřejněny, ale kdybych se více obecně zeptala, je náš bankovní sektor stabilním, zdravým, můžeme v klidu spát, že to opět nezaplatíme, pane inženýre? Určitě, to mohu všechny uklidnit. My velmi pečlivě ten sektor sledujeme, dohlížíme, děláme pravidelné zátěžové testy, kdy se prostě testují hypotetické scénáře nějakých dramatických okolností ve vnějším prostředí, ekonomickém, propad HDP, růst nezaměstnanosti a tak dále. A z toho vychází, že ty naše banky by ty nárazy zvládly velmi solidně, prakticky by nepotřebovaly nebo jenom minimální míře doplnit nějaký kapitál. To určitě ano. My jsme na tom posledním zasedání vlastně předposlední listopadový den, kdy to teda ještě bylo ve starém složení, protože vlastně ty noví členové nastoupí až po 1. prosinci. Tak jsme skutečně jednali o aktualizaci takové komplexní zprávy o finanční stabilitě. Konstatovali jsme v podstatě, že ta situace je stabilní, nezhoršuje se, nebo respektive jsme konstatovali, že jsme asi někde na hraně určitého vrcholu takzvaného finančního cyklu, možná... Takže budeme sestupovat? Možná budeme sestupovat ve smyslu v tom, že banky asi neporostou už tak rychle, jako rostly teď, jako jakési zlaté časy rychlého růstu úvěrů, což je hlavní bankovní biznis. Banky jsou tady od toho, aby střádali peníze od střadatelů a půjčovali je těm, kteří je potřebují. Tak to asi už pomaličku půjde to tempo růstu dolů, ale pořád jsou to velmi dobré časy pro banky. A právě v těchto dobrých časech my se snažíme některými našimi opatřeními ty banky nutit k tomu, aby si trošku odkládali na ty horší časy do rezervy, protože až přijdou ty horší časy, tak je potom z čeho brát a nějak se to mnohem lépe zvládne ta krize, právě proto, aby nikdo jiný vlastně o tom ani nevěděl, aby to rozhodně nebyla věc daňových poplatníků.
Pokud říkáte banky, které získávají peníze od střadatelů, aby mohli půjčovat a tím vydělávat a zároveň se zvyšují úrokové sazby rozhodnutím centrální banky, jak to, že stále, když člověk by běžně dal finance do banky, tak by se pohyboval v záporné úrokové sazbě nebo v nulové? Otázkou zůstává, proč se stát běžným střadatelem. Nechejme teď stranou nějaké investiční možnosti. Vezměme si člověka, který se v tom neorientuje, nechce se v tom orientovat a chtěl by jednoduše někam dát peníze, aby z toho, jak se říká, něco měl, v jaké on je situaci. No tak jako konzervativní střádal, to skutečně není žádné terno. Žádná sláva. Žádná sláva. Žijeme v době prostě stále nízkých úrokových sazeb a to ještě my jsme na tom mnohem lépe než vlastně třeba celá eurozóna, kde... Zaplatíme za to, že můžeme dávat peníze do banky. No, to už na tak špatné to není. Samozřejmě, že je třeba si taky mezi těmi bankami vybírat ty velké banky, které jsou zvyklé na to, že mají velké množství vkladů, tak se nehrnou do toho, aby lákali další vklady, zatímco ty menší hráči nebo nově příchozí jsou přece jenom aktivnější a už vidíme nějaké střípky, že začínají nabízet zajímavé zúročení i u těch konzervativních věcí, jako jsou vklady nebo termínované vklady. No, to je prostě realita, na tom se nic asi rychle nezmění, ale s postupným růstem úrokových sazeb předpokládám, že se to musí projevit i na růstu těch vkladových produktů. Samozřejmě banky taky nejsou prostě pod tlakem, jak říkám, lákat příliš nové peníze, protože náš bankovní sektor je mimořádně likvidní. Naprostá většina bank má mnohem více vkladů, než má rozpůjčováno na úvěrech, takže jako ty zdroje tolik pro ně nejsou vzácné, tak podle toho je samozřejmě se chovají. Oceňují. Co říkáte, pane inženýre, na pokles kurzu, pokles koruny po několika intervencích centrální banky do udržení kurzu koruny? Už jsme se teď dostali na 26 korun. Když se podíváte zpátky, samozřejmě několikrát intervenování ve prospěch koruny byli kritici těchto opatření, samozřejmě byli ti, kteří s tím souhlasili. Jak to dnes s odstupem doby vidíte? Tak bavíme se o intervencích v dobách takzvaného kurzového závazku. To je do 6. dubna 2017. Ano. Od té doby my jsme totiž na devizovém trhu neintervenovali ani, pomohlo to ani minutu. Tak v té době bylo úkolem hlavně, aby to pomohlo jaksi návratu inflace k nějakému blízkosti našeho cíle, protože jsme zažívali doby dezinflační až deflační, což já vím, že je pro lidi trochu odtažité, ale deflace je věc, která může být nebezpečná. Zažili jsme to v této zemi v dobách těsně po vzniku republiky a potom ještě ve velké finanční krizi a mělo to opravdu dramatické sociální důsledky, to si dneska těžko už někdo vybavuje a uvědomuje. Nakonec bohužel náš pan první ministr financí skončil rukou, že jo, anarchisty a teroristy, který... A tak dobře to pan Rašín myslel. On to dobře myslel, ale ono někdy nestačí jenom to dobře myslet, je třeba to vidět v tom kontextu. Takhle, úkolem intervencí, čili kurzového závazku, bylo vrátit se k inflačnímu cíli, podpořit nějaký restart domácí ekonomiky, která se ocitla už ve druhém propadu té recese, první byl někdy v roce 8-9, potom teda znovu se nám to vrátilo 12-13. A to v tomto ohledu ta politika
splnila podle mě svoji roli, naplnila. My jsme neměli dost dobře už jiné možnosti, moji kolegové, kteří to rozhodli, já jsem tehdy nebyl v centrální bance, byli jsme na nulových úrokových sazbách, mohli jsme teoreticky jít do záporných úrokových sazeb, to v tu dobu nebylo nikde moc vyzkoušeno, v těch letech 12-13 a v našich podmínkách specifických, jak už jsem říkal, kdy bankovní sektor je plný likvidity, kdy nebyl problém s tím, že by banky přestaly půjčovat podnikům, problém byl s tím, že podniky si přestaly půjčovat sami, přestali mít zájem o úvěry, o investice a tak dále. Tak to bylo podle mě politika správná, já vím, že to není populární, ale to není role centrální banky být populární, my tady jsme od toho, abychom pečovali právě o stabilitu měny, abychom pečovali o určité vlastně vyrovnávání těch extrémů toho tržního a finančního cyklu, čili abychom vytvářeli určité prostředí, ve kterém se dá dobře podnikat, samozřejmě plánovat i jako spotřebitel a vůbec fungovat stabilně. Takže se domníváte, že to splnilo svůj účel v dané době? Já se domnívám, že v dané době za daných podmínek to splnilo svůj účel. Já to vždycky přirovnávám asi trošku ne úplně dokonale, ale možná pro srozumitelnost. Je to trošku něco jako v onkologii jsou různé více či méně agresivní terapeutické metody, které vedou k dobrému cíli, které mohou vést k dobrému cíli, ale musí se skutečně použít jenom ve specifické cílené situaci a nelze je taky nějak tak jako opakovat příliš často. Takže s intervencemi jste i s odstupem doby toho cirka roku a půl spokojen. Co říkáte na kurz koruna za 20 euro, respektive za 26 korun? To je v podstatě vývoj, se kterým se neúplně počítalo. No, to máte pravdu. Tak jednak ano, před výstupem z toho režimu kurzového závazku tady byly velmi silné předpovědi různých analytiků, jak koruna dramaticky posílí. My jsme vždycky upozorňovali, že to není tak jednoznačné, nejsou proto zase až tolik fundamentální důvody. Ona podle předpokladu mírně posílila zhruba těch 5-6%, ovšem pak s příchodem těch globálních problémů, které dneska ovlivňují ten světový finanční trh, zase oslabila mírně a vrátila se k někam k těm 26 korunám, kde se v tuto chvíli víceméně stabilně drží. Já to považuji za... Jste s tím spokojen? Nemám důvod... Z pohledu guvernéra České národní banky? Je to trochu mimo naše očekávání. My jsme taky měli představu, že bude o něco silnější kurz, ne o mnoho, řekněme o nějakých 30-40 haléřů, záleží kde, v kterém čtvrtletí v průměru, v tuto dobu asi, ale není to nikde extrémně mimo a pro nás je důležitější spíš ta stabilita než konkrétní hladina. Míše. Dává nám to prostor na trochu rychlejší zvyšování úrokových sazeb. Vy jste se také vyjádřil, že za 10-15 let zhruba se dostaneme na úroveň životní úrovně v Německu. Není to přesný výrok, ale v tomto smyslu. Trváte na něm? Ano, pokud zůstane ten vývoj zhruba jako je dnes, že porosteme asi dvakrát rychleji než tyto nejvyspělejší země, naši sousedi, tak bychom měli přibližně někde okolo těch 15 let se přibližovat jejich úrovni. Tak doufám, že se za několik let sejdeme ve studiu a řekneme, jak na tom jsme. Ale závěrečná otázka. Peníze na útěku. Jeden z webových projektů na stránkách České národní banky, kterým chcete napomoci k finanční gramotnosti. Takže i člověk, který tomu vůbec nerozumí, si lehce řekne, kolik vydá za to, za ono a podobně. Jaké máte zprávy, zpětnou vazbu? Je o to zájem mezi těmi, kteří se na váš web dostanou? Je o to zájem, je o to značný zájem. Ono to bylo zacíleno
Právě spíše pro mladší ročníky, protože to taky je to ta virtuální, že jo, prostředí, čili pro lidi, řekněme, od středoškoláků až po mladé rodiny. A je to takový průvodce různými životními situacemi, se kterými se člověk setkává, a tam vlastně má takové návody, co všechno je třeba promyslet, domyslet, může si tam různě modelovat, kalkulovat, když si vemu hypotéku za tolik a natolik, kolik mě to bude pak stát dalších x let. Čili je to náš drobný příspěvek posilování finanční gramotnosti a je o to velký zájem, používají to školy, taky střední školy k té výuce finanční gramotnosti, takže jsme rádi, že jsme mohli tomu takto i přispět. A na to navazuji závěrečnou otázkou. Jak si vysvětlit, že ty peníze nám, pane guvernére, pořád utíkají? I ten portál se jmenuje Peníze na útěku. No, máte tak, proto jako nejvyšší ne. bankovní autorita no, nějaké tak, vysvětlení? Vysvětlení proto asi jako autorita žádné speciální, sofistikované nemám. Je to normální, peníze jsou jenom... I vám utíkají osobně? I mně utíkají, samozřejmě. Peníze jsou v podstatě nějaký prostředek, který k svému životu a jaksi pokrytí, uspokojování našich potřeb potřebujeme. No tak samozřejmě potom máme ten pocit, že nám utíkají, protože je prostě, vyděláváme na to, abychom je za něco vydali, že jo, to je normální. Stranou ponechám úvahy o tom, kolik musíme mít na to, abychom uspokojili svoje potřeby, jak se to subjektivně liší člověk samozřejmě. Od člověka, případ od případu. To by bylo asi na dlouhou diskusi. A nekonečnou diskusi, protože to už potom vstoupuje na pole jiných disciplín, ve kterých se určitě necítím být tak povolán. Ano, to je to prostě součást našeho lidského života a ten je pestrý, prostě každý jsme jiný. Takže to potom může v souhrnu tak vypadat, že většina z nás má pocit, že nám ty peníze utíkají, ale oni utíkají z našeho rozhodnutí nějakého. Tak to říká inženýr Jiří Rusnok, guvernér České národní banky a také host dnešního rozhovoru Ecofinu. Já vám velmi děkuji za to, že jsme se spolu setkali a těším se na příště. Velmi potěšení, děkuji za pozvání.